Pozor, přichází E3 2018 a spolu s tím spánkový deficit. Ten taky. Přichází videoherní událost roku a vy můžete být s Indianem u toho. Máme pro vás pre-show s hosty, kteří mají co říct. A pokud nemají, tak naše redakce má. V bohatých redakčních panelech si budeme s vámi povídat přesně tak, jak to máte nejraději. Živě! Čekáme na video! Tomu již tradičně pro vás streamujeme všechny tiskové konference v česky, slovenštině. Máme pro vás speciál v sobotu. Užijeme si společně i neděli. Pokračujeme i v pondělí, ráno a večer. Pro vás se zastavíme klidně až v úterý. Tedy na samotném konci. Oni to chápou, Gelo. E3 2018 s Indianem. A nepředujte, jak to s námi sekne. Samozřejmě blahem z těch všech her. Ano, jistě, blahem.